Farmářské trhy mají na Praze 14 dlouholetou tradici. Kvůli pandemickým opatřením a dlouhému covidu začaly ale hodně upadat. Začalo chodit méně jak prodejců, tak zákazníků a provozovatel, kterého jsme původně vysoutěžili, protože neměl žádnou jistotu, tak se začal věnovat i jiným věcem. Na těch trzích to bylo hodně vidět, bylo tam samozřejmě nepořádek, každý stánek vypadal úplně jinak, každý přišel s tím, co zrovna doma našel, když to takhle v podstatě můžu říct. My jsme po té, co covid skončil, vlastně chtěli vysoutěžit nového provozovatele, který změní celou tu koncepci těch farmářských trhů na Rajské zahradě a na Černém mostě. Nicméně se nám bohužel přihlásil jenom jeden zájemce, který měl jediný zájem, a to bylo vyměnit jednotlivé prodejce. Takže jsme se rozhodli, že bychom svěřili ty farmářské trhy, to provozování naší správcovské společnosti, Správě majetku Praha 14, která si to vzala hodně za své a najala na to speciálně konkrétního zaměstnance, který se tomu jmenuje na plný úvazek. Rozhodli jsme se, že investujeme 100 000 korun v podstatě do nákupu nového vybavení od rozvodů kabelů až po konkrétní stany a prodejní místa. Vzali jsme to úplně celé od začátku, zvýšili jsme četnost úklidů, změnili jsme rozestavení, sehnali jsme nové prodejce. Farmářské trhy na Praze 14, tak to je velká změna oproti minulým letům. Ten přístup i vlastně tady nového vedení je úplně o něčem jiným, jak vůči lidem, tak vůči nám trhovcům. Byly velice pozitivní ohlasy tady vlastně na to, že se to sjednotilo, a pozitivní ohlasy vlastně, že se i zákazníci, kteří tady normálně nebyli, tak se vracejí, i co z nich jsou z městské části. Lidi z metra sledují vlastně tu krásu těch stanů, protože vidí nádherný hnědý střížky, farmářské trhy bílým písmem krásně napsáno. Je pěkný, že to prostě se Praha 14 o to stará. Dál kvitujeme určitě to, že nám tady několikrát denně chodí úklidová služba, že tady udržují pořádek na trhu. A po mý 11-letý zkušenosti tady na farmářských trzích, to je opravdu velký krok dopředu.